Dobrý den, máme tady další díl train podcastu po mé levici tentokrát ne v roli hosta nebo zodpovídajícího. Jakub přibyl, ahoj Jakube. Čau Michale. A naproti nám sedí silový a kondiční trenér Honza Šebek. Čau Honzo. Ahoj kluci, děkuji za pozvání. Mohl by se s nám uh, pro začátek představit a vlastně i tu cestu, jak se dostal k silovému tréninku? Uh, tak já úplně původně jsem byl profesionální fotbalový brankář. Vlastně odcházel jsem uh, z Čech, z Viktorky, Plzeň, v vlastně ani ne, v žákovském věku, kolem 15 let. Tak jsem odešel do Anglie, do Chelsea, kde jsem, uh, kde jsem byl necelých pět let. A vlastně měl jsem možnost chytat s Petrem Čechem a chytat za řečnické reprezentace. Potom ve 20 jsem se vracel k nám, do České ligy, do Jablonce. Ale to už právě začalo trošku období, kdy jsem vnitřně cítil, že a ono to teda, abych byl úplně upřímný, ono to bylo už i z výkonnostních důvodů, I, I, vnitřně jsem cítil, že mě to táhne trošku nikam jinam, ale viděl jsem, že chci úsobou sportu a asi jsem si z nějakého důvodu v tom mládí vytvořil jako autoritu z pohledu trenéru, takže to bylo něco, s kam jsem asi jako chtěl směřovat a chtěl jsem zase pro někoho třeba zpětně udělat to, co některý lidi udělali v té mojí sportovní cestě jako pro mě, no? mm -hmm. Takže potom jsem, já už jsem trénoval nějaký lidi vlastně souběžně s fotbalem a potom, když jsem se rozhodl odejít poměrně náhle, jako z fotbalového prostředí během vlastně, během vlastně zimní přestávky, jsem ukončil kariéru, už jsem ani nepřestupoval, bylo to, bylo to strašně rychlý, ten můj rozchod v Jablonci. A pak jsem vlastně hned okamžitě navázal, navázal tréninkama, ty zatáčky, ty, zatáčky, ty začátky byly, ty začátky byly hodně komické, když se na to dívám teď jako zpětně, Tak to asi my všichni na to, no, když jsme začínali. Jaká je ta příprava fotbalisty, kromě toho chytání na hřišti, tak kolik je tam té obecní přípravy? To strašně záleží, za prvý na jaký úrovni hraješ a v jakým se klubu, protože i třeba je spoustu týmů, které jsou nízko, i, I třeba u nás, můžu říct, i třetí ligový, ale jsou tam lidi, kteří proto mají zápal, kteří chtějí opravdu udělat jako něco navíc, nejsou jiný na krok, a pak můžou i z té relativně neoptimální situace vytěžit jako poměrně hodně. A stejně tak se můžeš jako setkat s profesionálníma týmama i v zahraniční, kde člověk i s nevelkým povědomím o tom, co je potřeba dělat vlastně v té přípravě mimo hřiště, tak uh, si prostě říká, jak je, jak je možné, že na téhle úrovni to tak jako je, je strašně podceněný. A co je optimální? Co je optimální, v rámci třeba silovky, nebo myslíš obecně přípravu? Obecně vlastně, když si vezmu ten fotbal, abych si to dokázal představit, tak vlastně, když pominu ty talenty, který prostě rozhodně nemusí do posilovny, nemusí prakticky nic, že to mají jako od Boha a, a vlastně dodržou ty, ty týmové tréninky. A co je takový to optimální, co by ten fotbalista měl vlastně dělat ještě bokem? Tak ono samozřejmě záleží, v jakém období e, toho roku nebo té sezóny se člověk nachází. Jo? takže A zase záleží na specifitě toho sportu. Jo, že mezi zápasem není čas? Tak většinu. i v tom mikrocyklu, který většinou ve fotbale je týdenní, tak e, by si myslím, že ty kluci by si měli najít aspoň čas na jednu, jako třeba silovku, když vezmu mm -hmm. něco mimo toho fotbalu, aby věděli, že i v rámci té sezóny si prostě tu sílu dokážu udržet, že tam tu intenzitu v té tělocvičně třeba mají. A třeba v ve v fázi nějaký, nějaký předsezónní přípravy, tak tam si myslím, že se úplně v pohodě můžou vejít dvě, možná i tři jednotky. To už potom samozřejmě záleží na tom, jaký fotbal ten trenér preferuje a vlastně na co konkrétně ten tým chce připravit. Tak k tomu mám možná dotaz, jaký je ten standard. Třeba i na té časové ose, když se podíváš na tvoje, na tvoje aktivní léta hráčský, kam se to posunulo. Jestli jakoby ten standard toho, že se vnímá síla, kondiční příprava, všeobecná, jo? vím, že prostě fotbalisti byli ty, co uměli aspoň nějak běhat, oproti, já nevím, basketbalistům mm -hmm. a podobně. Pak máš sporty, který jsou absolutně na té atletice založený, ale v historii historicky to bylo tak, že já, když jsem se chtěl naučit běhat, tak jsem musel na atletiku. Nikdo jiný to neuměl. A je dneska ten standard takový, že když přijdu do fotbalového týmu, do basketbalového, že ty kluci umějí, nebo ať nejsme jsme gender že umějí ty hráči uh, opravdu jako atletiku, základy prostě víš, jako běžecká beceda. Jsi s tím spokojený? Zlepšilo se to nebo je to pořád bída a potřeboval bys do každého klubu jednoho Honzu takhle? Je to, je to o tom, za prvý nevím, jestli atleticky abych byl úplně ten nejlepší Jas. v tom, to řeknu přímě, běh sám o sobě to je jako uh, jiná disciplína, ale zase opět záleží, odkud ten hráč přišel, protože pokud oni už se potkají třeba v top týmu u nás v 19-20 letech, tak už se do toho většinou nesahá. Ve smyslu toho, že Rozhodně člověk, který asi má třeba analýzu běhu velmi dobře technicky zmáknutou. A na toho hráče by se podíval, jestli má třeba dobrý drive toho kolene, když jde do sprintu, pod jakým úhlem došlapuje. Tak si myslím, že nikdo velmi znalý by našel u fotbalistů samozřejmě oproti vyloženě atletům, kde je to jenom oběhání. Takže určitě by našel jako věci, na kterých se dá pracovat a může to těm hráčům třeba pomoct. Ale je to samozřejmě otázka časových a finančních možností těch klubů a je to něco, co, čím by si ty děti měly vlastně projít. Mm -hmm. když jako to jsou věci, které by se měly učit podle mě na základní škole? To myslím taky. A když ty to hodnotíš jako profesně a mohl by se k tomu vyjádřit a dát na to apel, líbilo by se ti, aby se to protlačilo víc do těch žákovských lik a obecně víš, jakože ty se věnuješ v podstatě v rámci své práce i na mentoringu nebo pořádáte kurzy školení pro trenéry, tak asi i na klubové scéně by to šlo dělat. Je, Určitě, by to na klubu takový, je? Tak u nás, budu mluvit o tom našem českým rybníčku, tady prostě základní problém je know-how mm -hmm. těch lidí, kteří to dělají, čímž se nechci podrážet, že ono to jde prostě ruku v ruce s tím, jaká tady byla situace dřív, hlavně ekonomická, protože ono, když ty kluby mají nějaký budgety a budeme se bavit o tom, že by si opravdu apeloval, aby na každý úrovní vývoje toho mladého sportovce e, měli ten servis, který potřebují a dělají se s nimi věci, které je potřeba, tak bys na to potřeboval samozřejmě odborný, odborný tým. Problém třeba u žákovských kategorií, u, u ligových týmů je, že vlastně hlavní trenér si tam dělá úplně všechno sám. Je to prostě otázka kapacita financí. Hmm. A ty už teda v těch fotbalových letech si tíhnul? k tomu silovému tréninku? Hodně. Já jsem, já jsem, vlastně, já jsem začal, já jsem začal cvičit, když mi bylo možná 13. A s kamarády jsme šli samozřejmě do posilovny, protože prostě tak jako chtěli jsme, aby ty holky o nás věděli, že jo. Dneska už všichni víme, že jediný, na koho to dělá dojem, jsou chlapy. Takže, takže, jsme začali cvičit a pak s tím fotbalem to u mě nějak tak jako zůstalo. Ale když se na to dělá zpětně, pro mě to byl hlavně veliký relax, jo? že opravdu jako mě to pomáhalo hodně mentálně. Což mm -hmm. bylo paradoxní. Na hřišti, vlastně, na hřišti jsem byl pod stresem a v tělocvičně to byl pro mě způsob, jak ten stres ze sebe ventilovat. Jo? Takže mm -hmm. já jsem třeba i ty moje proporce toho mého těla nebyly na fotbalistu vždycky ideální. Byl jsem jako poměrně větší, byl jsem těžký. Takže ale bylo to dalý tím v tréninku, protože já jsem se snažil aplikovat to, co třeba furt se dneska děje. Že jako fotbalista v té době, kdy mi bylo 15, 16, 17, jsem se snažil jako aplikovat kulturistický trénink, protože tady ty, ty znalosti tady nebyly. To mm -hmm. bylo jediné, co, co jsme znali. Že jo? No. Jo, jo. takže vlastně, a te, dneska je ten tvůj přístup k tomu silovému tréninku, že spíš se věnuješ těm profisportovcům, anebo se věnuješ té běžný klientele, běžné populaci, která 8 hodin denně někde pracuje? Ono se to tak přelejvá. Bylo, bylo, období, když jsem vlastně trénoval ještě sám, když jsem to měl třeba půl na půl, že jsem měl hodně sportovců mladých, tenisty, fotbalisty, tenistky. Mhm. A teď už, protože teď mám dva kolegy, dva parťáky, tak uh, hodně věcí předávám i na ně, i, a protože z toho profesionální prostředí je fajn, když oni si to zkusej, takže teď já mám zase možná většinu běžný klientely. Mám tam, mám tam pár hráčů, který se jako nechávám, se kterými se kterýma spolupracuju dál, ale už většinou to jsou běžní lidi, se kterýma pracuju. Jo, když začneme u té běžné populace, uh, silový trénink budeš mít, nebo ty nám o tom asi řekneš víc, uh, budou lidi, kteří chodí jenom do posilovny, milují to, já nevím, od 15, nic jiného dělají, a potom jsou vlastně lidi, kteří zas absolutně vůbec nebo z donucení a nějak tak se snažejí, uh, že by asi měli. Uh, jaký tam vidíš ty největší nebo jaký jsou ty vlivy na, na, to zdraví a dejme tomu nějaký jako longevity celkou kondici toho silového tréninku? Tak ono, nejhor, asi se shodneme na tom, že nejhorší je nedělat nic, což mm -hmm. pořád takových lidí dost, který netíhnou ani k nějakým, když už řeknu míčovým sportům, nebo běhu, nebo posilovně, takže to je asi úplně to nejhorší. A pravda bude v tomhle někde uprostřed. Já si myslím, že je to nutné kombinovat uh, z mnoha důvodů, protože samozřejmě v tom životě máme, máme nějaké svoje projevy, které jsou závislí na naší aerobní kapacitě, kdy potřebujeme, co jsme se bavili, kdy prostě nechcete, nechcete vít prostě schody do čtvrtého patra a zadejchat se, nechcete se prostě potit a plahočit, protože teď nikdy něco potřeba udělat, nechcete mít doma děti, se kterými nemůžete dělat věci, nemůžete je něco učit, nemůžete s nima sportovat, jo, takže pro mě je trošku nepochopitelný, že je nikdo ochoten jako o tohle upustit, že je ochotný snížit tu svoji kvalitu života za cenu jako vlastního komfortu na gauči. A, a nevnímat i to, co třeba pak můžou předat jako dalším generacím, ale i sobě. Že jo? Tak ta kvalita toho života s tou kondicí roste, nehledě na to, že prostě prevence nějakých kardiovaskulárních onemocnění. A onemocnění centrálního nervového systému. To je samozřejmě všechno vázané na tu kondici. No. Pak je druhá věc síla. Síla nás opět může v mnoha věcech podržet. Je to obrovský stimul pro náš centrální nervový systém. E, větší vlastně stimul než ten běh, který je mnohem vyzvázaný na náš metabolismus. Takže u té síly je, opravdu jsme schopni dráždit ty, ty nervové vlákna na tak intenzivní úrovni, u který to podle mě nedochází ani u sprintu. Takže ta síla je zase dobrá v tom. To je zajímavý téma, ten efekt Tohodlen, z té síly, že to dráží tu nervovou soustavu, tak jenom by si to běžný posloucháč dokázal představit. Je to jednoduchý sval, je vykonavatel. V každém svalu máme nějaký modifikovaný svalový vlákna, který jsou nositelem toho signálu. Ten signál je nerv, který nám vede z míchy, mm -hmm. potažmo z mozku, ale třeba u nohou to je prostě mícha. A vlastně ten nerv musí vysílat dostatečně signál na to, aby stimuloval třeba ty větší svalový vlákna, jestli to dává smysl. My mm -hmm. máme menší svalový vlákninka, který jsou daný nájemnou motorikou. A logicky ty jsou méně senzitivní, méně citlivý. Ne, pardon, naopak, ty jsou víc citlivý, protože když ty budeš si chtít vyčistit zuby nebo budeš chtít nějakou činnost, já se budu chtít napít, tak samozřejmě poslední, co bych potřeboval, když teď v mozku dám signál, že se si chci napít, aby mi prostě aktivoval ty silný svalový vlák, <laughs> mi tu sklenici vzala a poslal prostě jo, tak za, to sebe, půsoc, za sebe. Děje. <laughs> za sebe do Za sebe už je zvyklý aktivovat <laughs> jenom ty bomby. A, takže důvodem je naše jemná motorika, kterou jsme se naučili, vypěstovali, ale spousta lidí za celý svůj život nikdy nedokáže podrážit ty velký, ty velký vlákna. Mm -hmm. a i, I ty jsou součástí zdraví našeho centrálního nervového systému, i ty můžou prostě trpět o jo Takže je to o tom, že my jenom využíváme kapacitu toho těla, a, a co je třeba strašně zajímavé, jako u dětí, já už jsem o tom mluvil mnohokrát, že pokud prostě nenaučíme je stimulovat ty, ty velký e, nervový vlákna dostatečně brzo, tak prostě snižujeme jejich potenciál. Jo, to znamená, když pak se bojíme o tom, že vlastně děti by neměly jako podlíhat nějaké externí zátěži, tak samozřejmě funguje tam princip selského rozumu, má to nějaký vývoj, není to o tom prostě to dítě poslat někam do kopru, což nese svoje rizika, ale bylo by dobré co nejdřív mu ten silový trénink představit, aby jsme právě stimulovali jeho mozek, jeho centrální nervový systém, aby potom jsme byli schopni mu na, začátku rozšířit tu zahrádku pomyslnou, na který ono potom v tom ať už sportovním nebo běžném životě si bude moct zasejvat další kapacity, protože můžeme pak limitovat jeho, jeho potenciál. Mm -hmm. Jako asi mi to dává smysl u těch dětí, protože nevidím šťastnější děti, než někdy na prolejzačkách, na hrazdách, když tam jako vysej. A podobně, což je teda docela zajímavý, že dítě dokáže vyset na jedné ruce nebo na obou v pohodě a dospělý člověk už to nedá, nebo ho bolej ramena a já nevím, co všechno většinou. Tak já vážím přes 100 kilo, to už vyžaduje, nějakou sílu se jo, jo, Právě, právě. No, a teda, k čemu jsem se chtěl dostat. Škádlíme tu nervovou soustavu no a potom, na který konkrétně onemocnění související, třeba pak s tím stářím to má vliv, když celý život budu nějakou tu sílu mít a, a zapojovat ty velké svalové skupiny. Když třeba začneme tím, co je nejběžnější, což je dneska je strašně, strašně tenký let mezi tím, kdy někdo jako trpí nějakou úzkostí versus to, když už je to třeba patologická deprese, ale samozřejmě dobře trénovaný centrální systém bude centrální systém bude výrazně méně náchylný na to, aby, mm -hmm. aby spadal do nějaký úzkostní skupiny a takhle. Jo. Proto třeba uh, vemte si teď kolik prostě lidí a, a mladých lidí, samozřejmě ten styl našeho života tomu na, jako napovídá, E, začíná mít prostě problémy s, jako s psychikou, se sebevědomím, s tím, jak vůbec jako fungují. A vlastně se to řeší v rámci toho e, medikace a vzdělávání, přitom vlastně nebo vzdělávání v tomhle případě má smysl, ale přitom třeba ten silový trénink nebo pohyb obecně je největší lék. Akorát, že lidi se pak cyklí v tom, že vlastně jim není dobře, necítí se dobře a mají tendence k tomu s tím vlastně nedělat nic a upadat nič, níž, nič, níž, níž místo, aby vzali kontrol nad tím a začali vlastně aktivně pracovat na svém psychickém zdraví. A to se dá velmi dobře dělat před, jako skrze fyzickou aktivitu. Tam to, každý, kdo si tímhle někde prošel, kdo nikdy měl, má zkušenosti s tím, jaký je to dlouhodobě, dělat nějaký, dělat nějakou aerobní zátěž, třeba v kombinaci právě se silovým tréninkem, jak se cítí psychicky versus kdy to nedělá, tak na to nepotřebujeme jako ani papír, ani studie. To prostě já, potvrdí vlastně. každý člověk, který si tímhle kdy prošel. Hmm, takže první typ, jste úzkostlivý, úzkostliví, tak Začněte za Honzou pro tréninkový program. Začněte se hejbat. Já, no. já to pozoruju, že to tak je ve 100 případů. Buď tam je potom ta výkonnostní deprese, to je něco jiného. <laughs> to ale, ty ale, <laughs> ale ne, to je jenom pověst. <laughs> to <Ten, ten laughs> je pověra no, obecně která no, no. Ale takže potvrzuju, že to tak je, že obecně těm úzkostlivým lidem potom chybí síla, Nikdo to v nich, bylo jim to asi sebráno, a končí na medikaci a hledají desátýho terapeuta a možná by i tohle bylo fajn, jako tam zařadit takovou podpůrnou terapii. Už jenom síla stisku ruky, když někdo podává jo. Tu, test. tu zvadlou mm. to teda jako. Vynikající test. Si vlastně nedojedu představit, jak ten člověk se vlastně cítí. Mm. Je vlastně... Jo. Uh, možná s tím souvisí, ty říkal teda jedna věc, že rozšířím uh, tu zahrádku, a pak budu lepší hospodář v dospělosti u dětí, mm -hmm. tak potom pojďme ještě obráceně, uh, to zdraví stárnutí. Taky jedno z témat, co jsme tam měli, tak možná jsme to tímhle otevřeli, protože vím, že ta síla tam hraje jako obrovský um, determinant a benefit, tam jsi říkal, že je tam obrovská korelace vlastně s tím. A já vím, že to pak vyuču skrz jako malnutrici, proteinou a tam můžu říct nějaký data, uh, jak vlastně dochází k sarkopenii a že každou dekádu je ten úbytek o 5 Každou dekádu života ztratíš jako 5% svalových hmoty přirozeně po 30. roku života. A vlastně při, a od 70. veš je ta sarkopenie vlastně 100% tam jako žádného atleta nepotkáme, Jasně. to je výjimka. Takže ta síla a, se velmi snadno, nebo v úvazovkách snadno, buduje v nějakém aktivním věku, řekněme, ty budeš mít v tomhle taky zkušenost praktickou, ve 20. ti to je hodně snadno, z hlediska regenerace, ve 30. trošku hůř, ve 40. potvrzů, že mnohem hůř. A to, co nestihneš vybudovat teď, tak potom už je téměř jako nemožný, nebo rozhodně za sebe neuděláš jako lepší verzi a v podstatě jenom řešíš ty následky. Takže z hlediska ochrany, zdraví a prevence nějakých civilizačních onemocnění, vím, že ta síla je jako měřitelný ukazatel. A chceš nějaký upřímný názor nebo sociálně přijatelný? <laughs> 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 Pravda je taková, že čím dřív si člověk uvědomí, že tohle je něco, co má ve svých rukou, tak tím líp pro něj hmm. a v momentě, kdy mi to natáčíme a v momentě, kdy jako někdo to bude poslouchat, tak to bude tak, tak jako super motivační, <laughs> ale prostě jako dřív než teď už nebude, hmm. takže vždycky, vždycky, i když se člověk rozhodne v 50, že třeba otočí nějakou, nějakou svoji životosprávu nebo vůbec životní styl jako k lepšímu, tak ty benefity z toho bude mít. Samozřejmě, hmm. Už je tam těch limitů, spoustu, hmm. ale pořád člověk prostě v 50, má šanci na to, že ještě pár let tady bude, nebo měl by. Hmm. Hmm. A Furby by měl mít zájem na tom, nebo minimálně s tímhle uvědoměním na tom, aby ta kvalita jeho, toho jeho života byla co nejvyšší přece do toho konce. jako To, aby jsme si přáli asi všichni. Hmm. Máme hmm. i nějaký konkrétní příklady, že máme spoustu civilizačních onemocnění, nebo těch typických, ať už to je nějaká stařecká demence, Alzheimer a tak dále Ty neurologické máš nějaký konkrétní příklad. Jejich hodně. A často se prolínají v kombinaci právě nějaký aerobní činnosti nebo, nebo obecně nějakého dlouhodobějšího objemového pohybu uh, právě s tou maximální silou nebo s tou absolutní silou. U té absolutní síly je to pře, převážně Alzheimer, uh, jsou to mrtvice a je to stařecká demence. To mhm. jsou asi tři, které v rámci studií se zmiňují nejčastěji. Mhm. Um, pak ještě občas prostě Parkinson a takovéhle věci, ale ale tyhle jsou nej, nejvíc, nejvíc, často jako zmiňovaný, no. Jo, aby se posluchači dokázali představit třeba ty kardiovaskulární onemocnění, mrtvice a podobně, tak vlastně ta síla, co ona konkrétně způsobí, že i to krevní řečiště nebo ty cévy fungují vlastně tak, jak by měly. Protože vždycky i já jsem si ve 20 myslel, že vlastně to je jenom devíza toho vytrvalostního sportu a silovej s nemá co dělat, že ten, co má dělat se svalama. No Tak samozřejmě ten silový sport, ten silový sport jako takový, o tom jsme se bavili. V rámci, pokud se budeš chtít bavit na nějaký, na, na nějaký bázi, co jsme řešili. Itochondrií, krevního průtoku a takovýhle, aerobní činnost pro tebe bude asi lepší volba. A na čem jsme se shodli, nejlepší bude kombinace obého, hmm. protože samozřejmě oboma, o, obo, obojí nese trošku jako jiný benefity. Ta síla, co může mít navíc oproti ty aerobní činnosti, bude, bude především to zdraví toho centrálního systému, protože ten stimul, to, o čem jsme se bavili, je mnohem větší. Takže ono jako, hmm. kdybychom se bavili třeba u diabetesu, tam zase ukazuje se, že síla může být přínosná, otázka je, jestli sama o sobě, yes, bez yes, činnosti, pak samozřejmě druhá věc je, je to, s čím se zabýváte vy kluci, to je prostě hmm. výživa, že jo, to, je, to jsou, O tom bychom se tady mohli bavit do nekonečna, ale tohle se asi, nebo minimálně třeba vás už poslouchají lidi, kteří prostě očividně se zajímají jako o svůj well-being a tady nemá cenu asi nikoho jako přesvědčovat o tom, že by bylo fajn dobře jíst, že by bylo fajn dobře spát, že by bylo fajn občas něco zvednout, něco uběhnout. Takže... No u toho zvednutí si myslím, že ty hmm. lidi, kteří k tomu nemají vztah, tak to mají takový zvláštní to odpor, zejména to budou jakoby asi ženy, které si tím mládí, mládí neprošly, tak pak si jim do toho logicky třeba, já nevím, po dětech jako hůř jde a nechce se jim a, a radši je pro ně přirozenější někde jako lítat po horách což je vlastně taky super. Tak jak moc vidíš tenhle ten jako fenomén, že vlastně někdo, kdo ví, že už by měl začít, ale jako vlastně nic vidí, že svalová hmota nula? Ten, my jsme se, my jsme se že o tom vlastně bavili předtím, že spousta třeba těch lidí může mít strach z toho prostředí, který, hmm. který tady prostě bylo vybudovaný kolem tělocvičení. A třeba to právě může být, protože pravděpodobně dneska, když se bavíme, že možná ženský obecně mají tělocvičně horší vztah než chlapy, a tak ale když se podíváte třeba na tu mladší generaci, tak si myslím, že to jde hodně nahoru. Mm -hmm. Když se ale budeme vlastně o tom, i, i na co si asi chtěl narazit, tak to třeba bude pro ženy, kterým je 40, možná i 50 a vejš, jak by s tím jako měli začít. Tam může být ta utklidná představa, jak třeba fitka právě vypadaly, nebo tělo, což yeah. jim vypadaly, když, když jim bylo 20. Mm -hmm. Což samozřejmě, to skoro si všichni nebyli. pamatujeme, buď to, buď to skoro nebyly, a když už byly, tak to byla prostě těžká Čí, číkal, jako nálož, kde chápu, mm. když prostě. Že nám uhum. přijde, že to pro ní není úplně optimální prostředí, ale tahle situace už se jako dneska změnila. Tohle to je super téma. Pojďme si popsat nějaké to ideální vybavení toho gymu nebo jak na první pohled poznat, kam jít a kde se otočit. A... Tak ono, bavíme se o vybavení jako v tělocvičně nebo jako o tom zázemí jako takovým? Jako samozřejmě, aby tam bylo čisto a tak, tak to je, to je jako hezký. To je dobrý, že si položil otázku jemu, že já bych byl asi politicky nekorektní. <laughs> když... Formál de a tak. <laughs> když tam vlastně přijdeš a, a vidíš buď to fitko plný narvaný strojema, nebo zase tam jsou jako jenom kettlebelly a jenom osy, tak co je ti vlastně blížší? Když já bych si. Takhle, kdyby, kdyby mi někdo tady položil kufříček s pár miliony dolarů, tak, a já bych si mohl vybavit jako <laughs> fitko, že bych věděl, že pro ty lidi je jako nejlepší, tak bych volil kombinaci obojího. To znamená, měl bych tam jak volné váhy, to znamená, když to jsou dneska ty fitky, které vznikají, že jo, crossfitárny, prostě kde máte nějaký platformy, máte nějaký prostor, kde se můžete zmobilizovat a tak mm -hmm. dále, ale stejně tak bych preferoval některé stroje třeba k tomu, aby fungovaly v rámci doplňkové činnosti, protože mm -hmm. hodně lidí každýho, nebo myslím si, že téměř každýho zajímá jako estetika. Samozřejmě nikdo na tom bazíruje víc, aby byl prostě vytesaná socha nebo, hmm. nebo holky, aby, aby měli hezký zadky a podobně. A nikdo na tom bazíruje míň. Ale každý musí, myslím, člověku, který k sobě má nějaký vztah, mu záleží na tom, jak vypadá, jak se cítí. A ty stroje můžou být pro tohle jako super doplněk. Samozřejmě je to otázka. Je fajn mít postavený trénink jenom na strojích, asi úplně optimálně ne, protože nebudete tam pracovat s balancem, nebudete tam nebudete muset vlastně nějakým způsobem si držet těžiště, což jsou věci, se kterými v životě normálně pracujeme. Ale jako doplněk a můžu, můžu uvést třeba krásný příklad uh, z fotbalového prostředí. Jo. Samozřejmě, pokud mi půjde o trénink nohou síly, což často se třeba potkávám s tím, jako a i, i to může být jako u běžců, vlastně, ne, u fotbalistů, že jako já vlastně běhám, já jako nepotřebuji cvičit nohy. Ale jako síla a svalová vytrvalost jsou dvě úplně odlišné, dvě úplně odlišné. Ty říkali, říkal, no, tak ty když jezdí na tom kole, tak tu je mít sílu mít silný, a, a nedřep ani 70 kg. Že? Máš nějaký projev síly, pak je to druhý spektrum, kde je to absolutní síla, který tam hmm. jako nebude. Že? Takže já. Ale zase záleží, co ten člověk chce, těch možností, jak, jim, jak, budeš to tělo profilovat, můžeš si s tím dělat úplně, co chceš. K tomu se pak ještě vrátíme, to bylo zajímavý pro ty běžný lidi, mm -hmm. jak Aha. s tím pracovat. K tomu fitku, uvedu ten příklad u toho fotbalisty, ať neodbočím. Můžeme dělat řepy, ale třeba sval na nohou, který máme, největší náš sval, kvadriceps, má čtyři hlavy. No, prostě přední strana stehna. Má čtyři hlavy. Tři z toho jdou jenom přes koleno. To znamená, v momentě, kdy já jdu do dřepu, tak oni ve spodní pozici přes to koleno, jak se ohýbá, se klásně plně protáhnou, to znamená, já je zatížím v plném rozsahu a dostávají. Ale ta čtvrtá hlava, ta nám jde, ten nejdelší z těch hlav toho kvadricepsu, tady přes koleno i přes kyčel. A když jdu dolů pod dřepu, tak sice dělá to, co ty tři jeho kámoši, to znamená, ono se mi natáhne přes koleno, jenže v kyčli já se ohejbám a ten sval se zkrátí. To znamená, já tuhle tu čtvrtou hlavu, tu nejdelší, v tom dřepu nezatížím pod plným rozsahem nikdy, protože není plně protažená. Jo, to znamená, můžu zvolit jiný druh e, cvičení, což nevím, jestli má cenu jako to vyjmenovávat, ale ty cvičení jsou, takže, takže by to mohlo být třeba Nordic, kde my si klekneme a vlastně jdeme tělem dozadu a vracíme se zpátky, tam ho zatížíme v plně prodloužené pozici. Mm -hmm. jo, takže jenom... že Což, být... což um, narážíš na to, že spousta těch pohybových vzorců vlastně úplně chybí nebo jsou zanedbaný a jiní se vlastně úplně uh, demolují, a v, v domnění, že děláš pro sebe to nejlepší, a zase já bych se vrátil k tomu, co tě, bude, co tě netrápí ve 20 možná, ale pak prostě jak stárneš, tak si budeš uvědomovat, že obrovský riziko jsou nějaké akutní úrazy, ruptury a to vzniká mnohdy i z toho důvodu, že ty máš předimenzovaný něco, třeba byť chodíš dvakrát týdně do, do, fitka a myslíš Asum. si, že už pro sebe něco děláš, do toho si dáš nějaký kolo, ale vlastně, když se na to podívá profík jako ty, tak řekne, vy jste sem investoval dostatek času, ale naprosto špatně poskládaný. Takže to je ta struktura tréninku, o který mluvíš. Že je to vlastně špatně poskládaný, špatně vytěžený ten čas, ta investice, energie, peněz a tak dále. Ještě, abychom nevodili teda z toho vybavení, takže nejseš úplně takový ten hater strojů vůbec? Ne, si ne, já si myslím, ne, já si myslím, že stroje můžou být, hmm. jako, že stroje můžou být fajn doplněk, ja. ale je to něčem, na čem bys to chtěl jako postavit. Řeknu, pokud člověk bude mít čas jednou ten do fitka, tak by se určitě měnoval, měl jako věnovat i jiným věcem, než jenom strojům. Že jo? Hmm. Já, já, měl já, by určitě. tam mít i nějakou, dneska je samozřejmě moderní pojem funkční trénink. Což je dost jako relativní, ale měl by tam být nějaké věci, kde on pracuje sám vlastně se svým tělem, se svým tělem jako v prostoru. Mm -hmm. jo, protože když bych se vrátil ještě k těm, než mi to vypane z hlavy, k těm adaptacím, kterými v těle cvičení jako můžeme dělat, tak uh, ty lidi by měli nějakým způsobem chtít jako hybridní model. Jo? To znamená, nechce běžný člověk, pokud to dělá proto, to, aby dlouho žil, aby měl kvalitní život, tak by měl opravdu být schopný měl by být schopný se rychle rozběhnout. To jsme si říkali, že jako nevím, jaká je ta statistika přesná, ale myslím si, že třeba 25% lidí, 25% lidí po 30 už se nikdy, už si nikdy nezasprintuje. Jako opravdu v plné intenzitě, což je hrozný, jako protože tak jsme mě... asi nebyli vyvinutí. Tohle bude ten šrapnel na Instasi. Tady je fakt jako otázka, kolik, kolik mm. lidí, kteří to slyší a, a jsou prostě přes 30, kdybyste se jich zeptali, kdy naposledy opravdu jako byli ve sprintu, což si úplně Myslím, že jako ve 30 je čas, kdy by se směl mm. zba, jako vzdát plný rychlosti těla. Jo. Mm -hmm. Furt jako ten projev by tam měl být, takže to může být rychlost jako taková. A pak máme celou tu, celou tu rychlostně silovou křivku, kde máme věci, které pak už jsou pomalejší a jsou proti většímu odporu. To znamená, to končí vlastně tou, tou sílou, tou, tou velikou mhm. sílou jako takovou. A mezi tím je pak škála nějakých jako explozivních cviků, že jsi schopný něco odhodit, že jsi schopný něco přeskočit. I ze zátěží. Jo. To jsou, Nevím, jestli chci zavředávat do toho, že může se vám stát, že budete někde muset přeskočit řeku s dítětem v ruce, protože to už je takový. Jako ne, že... oni, oni jsou to, to, to že dobíháš do kanceláře na schůzku včas a ten pocit, že to dokážeš, je fakt skvělý. Že to jako, že těch 100 metrů uh, usprintuješ na to metro, stihneš, co máš a seš úplně v pohodě. Žádný potrhaný achilovky, žádný natažený třísla A to je to, o čem mluvíš, že vlastně se to vytratilo. A je to škoda, protože to nedá takovou práci. A proto si myslím, že kdo jde pak k Honzovi na trénink nebo k lidem jako ty, který to opravdu takhle hezky strukturují, tak je skvělý si zažít, že ty ovládneš každou tu část, každou tu složku toho tréninku, že přesně máte tam odhody a, a teď vidíš, že to tam cvičí 40-50 letá ženská vlastně a je to skvělý. To jenom vidět jako, že za začátku se toho trošku bojí a pak vlastně to začne bavit a získá, jo, a je to i nějaký ventil, že jo, pro ten stres prolongovaný z práce, to, Takže jsme jsme od, od toho vybavení vlastně rovnou skočili do té tvojí filozofie, že i když se budeš dívat na vybavení nebo na to, co, co ten člověk by měl umět, tak to je vlastně ta totální komplexita, že měl by schopný být něco přeskočit, zvednout, zatáhnout a tak dál. Přesně tak, jako on se samozřejmě každý se bude nějak profilovat, každý se bude nějak profilovat, bude něco, co ho bude víc bavit, což jsme lidi, jako my se chceme bavit. To znamená, pokud někdo bude k tomu jako tíhnout, tak. Uh, vždycky bude třeba radši běhat delší vzdálenosti, než bude silově cvičit. Ale myslím si, že je důležitý pro ty lidi, aby pochopili, že by v rámci těch složek, který my máme, ať už je to přesně nějaká mobilita našeho těla, nějaká explozivita, schopnost vykonat nějaký rychlejší pohyb i s odporem, schopnost třeba sprintovat, schopnost vyskočit, jo, což samozřejmě ty explozivní projevy s věkem klesají, to tak je, ale znamená to, že bychom neměli chtít je jako udržovat na nějaký dostatečný mm -hmm. úrovni, jo, protože když se budeme bavit, když se budeme o starých lidech a o tom, že prostě jejich schopnost reagovat na ty podněty a vnější blbost, náledí, někde zakopnout, což se může stát, a pak může rozhodovat to, jak, jak, jak rychle dokážou motoricky tu nohu dostat do správné pozice, jak dokážou zareagovat, a může to být rozdíl mezi tím, jestli si prostě někdo v pozdějším věku vzlomí krček nebo ne, což pro spoustu jako starších lidí může být fatální. To je, jo, no takže to je ono... jeden z nejčastějších vlastně těch jako před tím úmrtím že vlastně ten krčko, no. já, já. To tělo prostě začne pak už jak a, ten a pohyb. Vůbec jako ty ty svalitě metabolicky chráni, to aktivní hmota, když se něco stane a pak máš pacienta, který dlouho leží na lůžku, tam jsou obrovský vlastně ztráty dusíku, jo ta bilance, takže ty svalitě chrání a ten a rozdíl může být opravdu mezi životem a smrtí. To ti řekne každý klinický dietolog, proč vlastně dneska ta, ta malnutrice v klinické výživě je takový téma, protože to je jasně spočítaný, oni vědějí, co dělá hypoalbuminémie. Oni vědějí, co pak dělá nedostatek fosforu, jo a tak dále. A vlastně ty tím opravdu dokážeš vyřešit to, že ten člověk, uh, něco se stane, víš, tatince, maminkovi, už, uh, mamince už jim je 60 a tam ten rozdíl je, že když tam přijde v kondici, uh, ve správný víš, že v dobrém nutričním stavu, ne ve špičkovém, ale v dobrým, tak ty rozdíly potom na té křivce, vidíš jako, že když má dobrý nutriční stav, tak dosahuje 80% té normy jako silově, když má středně těžkou malnutrici, tak 70, když má těžkou 50. Takže tam, jsou, tam máš poloviční šanci, že jako to nedopadne dobře, třeba ten operační zákrok, nebo ten tvůj pobyt v nemocnici, vrátíš se potom ještě s nějakým horším moribundusem. Takže tam, tam je důkaz toho, co, udělá, co udělá dostatek síly, protože ten teda je spojený i s nějakou salovou hmotou. Ne? Co je teda dobrý silový stav. A to si myslím, že bude asi snadno měřitelný, že abych si v 80 odnes nákup, tak to bude, že se musím umět, já nevím, teďka přitáhnout, nebo že budu něco umět zvednout. Jsou nějaký ty objektivní parametry? Objektivní parametry jsou, jsou, jako, jsou v rámci těch disciplín, které se v tělocvičně dělají. Jsou jako velmi očesaný, ty nejčastější bývá, že člověk by měl být schopný prostě Bývá to třeba u chlapů, že chlap by měl být schopný kolem 35 a 30 let věku udělat prostě 10 chybů, že by měl mm -hmm. být schopný zvednout dvojnásobek svůj váhy o země, odlepit a takhle. Čili tak to pojďme možná rozebrat. To já vím, zevr. že třeba to by, by se ty jako líbilo, no, no, no. mluvit o tom do detailu, ale já bych spíš chtěl apelovat na lidi, aby se poměřovali za sebou, aby, já, aby věděli, že dneska nejsem schopný něco jako dokázat, ale když opravdu o sobě můžu pracovat a jako třeba lidi chtějí vždycky všechno hned, ale jako v horizontu 12 měsíců, ten člověk má šanci udělat jako za rok, máte dvě možnosti, že jo, začnete prostě na sobě pracovat a jste v, nějaký, v nějakým výchozím bodě teď, a za rok se můžete bavit buď to za sebou sám o tom jako stejným, anebo budete vědět, že před sebou máte jako úplně jiného člověka, protože za 12 měsíců už i třeba v té tělocvičně se dá udělat jako ohromný množství práce. V rámci nutrice, když bude někdo dostatečně motivovaný, tak za 12 měsíců si to tělo taky projde obrovským množstvím adaptací. Takže... Tohle to jsem právě myslel, aby to lidi vlastně si dokázali představit, že vlastně co je teda ten ideál a nepotřebuji za jedna zvězdičkou, ale prostě nechci mít hůř než tu dvojku. Takže teda dospělý chlap ideálně se dostal do dospělý, 10 chlap, dospělý chlap by měl třeba na mrtvej tah odlepit prostě dvojnásobek svý, svý váhy, mm -hmm. takže kolik vážíš teď? Nějakých 73. Pro mě jsi to nechtěl říkat na hlas. tak bys prostě jo, měl na, na, řeknu třeba na mrtvém tahu v rámci těch silových, tak by si měl prostě ano, nějaký, 140-150 kg, by si měl schopný od země být odlepit, aby se schopný být krát přitáhnout. Teď nevím z hlavy, jaký tam jsou běžický parametry, je tam na stovku a pak si myslím, že tam jsou ještě nějaké vzdálenosti. Nemám, nemám, ty čísla, nemám mm -hmm. ty čísla jako v hlavě. Ale zase je to otázka, jestli je nutný, aby lidi s tímhle jako pracovali, protože samozřejmě máme jako rádi normativní data, ale, ale je důležitý jenom prostě si začít něco dělat. Jo. Ono... Jasně, ale kdo, dost, kdo prostě bude na šesti schybech, už je někde, dejme tomu dva mínus, už je na tom dobře, kdo ne. Chceš, mě, chceš mě tam za každou cenu natlačit no, do tak jako jo, protože vždycky jsou takový ty, my máme vždycky ten dotaz a řekni nám to jako konkrétně. No, teď ty se těm úskoslivým ještě víc <laughs> při... je, no. mě právě, mě třeba právě... Půl... se vlastně třeba pak mám ten cíl jako dostat a teďka jako u těch, u těch žen, protože vlastně spousta má pak pocit, že Teď vlastně tak mu přidat ve vytrvalosti nebo v síle, kde jsou vlastně ty moje slabiny. Já ti třeba řeknu příklad jako z praxe, když ty lidi pak budou mít, a když bychom se bavili konkrétně o schybech, uh, tak pokud ti prostě přijde člověk, vy můžete mít cíl jako 10 chybů, ale já se nebudu soustředit na 10 chybů, no, když ten člověk může jeden chyb. Hmm. A to je to, k čemu se snažím dostat. Protože když prostě on, když lidi neuvidí, když neuvidí lidi tu progresy, což pokud bychom si prostě přestřeli ten reálný cíl na začátku, tak ta motivace klesá strašně rychle. Ja, ja. A to je jako problém. Jo. Takže tam je potřeba ty lidi, lidi furt jako udržovat tom, a i ty lidi by měli mě se udržovat v tom, že dobře, chci prostě vylézt mahal, ale nejdřív musím udělat jako ten jeden krok. Že jo. Musím udělat ten první krok, protože ty nepotřebuješ, nepotřebuješ v rámci toho, když máš nějakou vizi a chceš něco udělat i v rámci jako cvičení, ty nepotřebuješ se hnát za tím velkým vítězstvím. To by stačíš že ty malé vítězství, protože oni na konci dne ti to velké vítězství udělají. A u většiny lidí bych začal tím, jako, že najděte si na to čas hmm. a jako ukažte se tam. Prostě ukažte se tam vždycky, když jste si... Protože první věc, když už ty lidi se donutí tam chodit, tak jim to začne zvyšovat sebevědomí. Protože obecně člověk, který sám si dá nějaký předsevzetí a dotáhne ho do konce, to má třeba obrovský vliv na sebevědomí. Už jenom to, že ten člověk sám zjistí, že je schopný v sobě vykutat nějakou disciplínu. Takže za mě třeba riziko toho držet se jako normativních dát a většinou pak lidi řeknou prostě, jo, teď, teď to celý změním, jako deset let nic nedělal, teď to celý změním a teď začnu chodit třikrát týdně a já už prostě větřím průser. Jo, je potřeba fakt začít v klidu, jestli opravdu, jestli, jestli jsme schopni vůbec nájít na nějakou běžnou rutinu, a když to půjde, tak prostě přidáme na otáčkách. Ale sbírat ty malé vítězství, minimálně u těch běžných lidí. Protože to třeba, o čem jsme se bavili, že motivace běžného člověka oproti profesionální sportovci je úplně jiná. Pro toho profesionální sportovce je to ve v podstatě život. Je to obživa. Je to do jistý míry i business. Jo? a samozřejmě jsou to lidi, kteří většinou mají hodně velký ego. to znamená, že opravdu chceš jako, chceš se porovnávat, chceš se měřit, chceš být nejlepší, jsi ochotný na tu hranu. U běžných lidí to takhle patrně není, že mm -hmm. a myslím si, že super jako pro tu představu tohle z toho, že vlastně jako třeba ten schyb, ten vlastně, že to souvisí s tím, že uh, bude jednou nějaká, já nevím, krizová situace a musím umět ně jo, někoho určitě, zvednout určitě. a tak a tak dál. Uh, jak je to vlastně u že Ty se hodně bojejí síly, třeba aby nenabrali svaly a tak dál, Ne samozřejmě všechny, ale nějaký to tak mají. Uh, tak vlastně jaký, nebudeme teda u těch parametrů, ale vlastně každá žena zdravá by se měla teda asi přitáhnout. Tom. Bylo, jo, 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 myslím si, že ten jeden schyb jako určitě, mm -hmm. jako a, každý by měl být schopný se, se, přitáhnout. A to ještě mi přijde pro většinu těch žen vlastně docela takový uchopitelný a že vlastně jako v pohodě a pak takový to zvedání těch vah, ať už to je ten mrtvej, tak nebo, nebo dřeb, tak jaký tam ty na to máš názor, pohled nebo radu? Tak ne, rozhodně neexistuje cvik, který by jako každý musel dělat. Už měl jeden vyjmenu, jak by to byl mrtvý tah, ale neexistuje cvik, který by každý musel dělat. Všechno se dá obejít. Co jde o to je, že spíš než dívat se na to jako na cviky, tak my máme nějaké pohyby a roviny, ve kterých se hejbeme. To znamená, když to, když to řeknu, tak pro to fungování v běžném životě, kdy jsme brali ten silový benefit, uh, tak ta ženská, nejenom ta ženská, by měla být schopná se asi něčemu přitáhnout, měla by schopná od sebe být něco otlačit, měla by schopná být něco skočit, měla by schopná být s něčím dřepnout, něco zatáhnout přes kyčel, to znamená nějaká varianta kyčelního ohybu a ideálně ve všech rovinách. Takže mi nějakou sílu, když potřebuješ něco zatlačit nahoru, když potřebuješ něco zatlačit před sebe. Jo, takže samozřejmě čím větší variabilita ten bude, tak za prvý ten trénink je jako zábavnější, čímž rozhodně nemyslím, že se to mění v tréninku na trénink, protože je potřeba, aby tam byla nějaká kontinuita toho programu, nedá se furt jako všechno měnit. Minimálně na začátku je to, je to škoda, k tomu se pak lidi můžeme vrátit ale pohybovat se ve všech těch rovinách a ve všech těch vzorech a pak jenom si v tom budovat sílu a utvrzovat. A co se týče třeba těch jako svalů, tak to je strašně jako zajímavé, že, že třeba právě ty ženy se jako bojí toho objemu. A, a většinou teď jako se bavíme tak třeba jako jídlo, jídlo nám udělá taky krásný objem, hmm, úplně hmm, jiný hmm. jako v formě hmoty. Takže jako bát se cvičení, tam by kolikrát podle mě stačilo, aby si spolu sedli jako dvě holky, jedna, která ať už třeba je na, nějaký závodní, na nějakých závodních úrovních jako v estetických soutěžích, a vlastně třeba holka, která jako nikdy necvičila, a teď její prvotní obava je, že to dotáhne jako sem, no, tak jenom se pobaví s tou druhou, jako co to reálně stálo. Jako kdyby, to, to by přece stačí, aby jako dobře vypadala, aby se dobře cítila, ta, ta holka jako hmm. nedělá nic jiného, ale ta to chce, ta zatím jako jde, ale proč se bavíme v bodě a... ještě to je a... procento talentu že jo, jako v populaci, který to dokáže. Cesně přesně. Takže tohle je, za mě tohle je tak jako nerelevantní argument, mm. že bát se, že budeš jako, my jsme u toho, že si nezačla jako ještě ani třeba cvičit, nebo že si nezačala něco dělat a tvoje první obava je, že budeš jako vypadat jako vypadá světová kulturistická špička, no. jako že to vlastně dobře to téma nakousnul Vojta Český, když jsme se tady bavili primárně o vytrvalostním pohybu, tak vlastně, že mají dost potom už teda pacientů, manažerů, který prostě 8-10 hodin dělají stresovou práci a potom vlastně sedou někde zbušit do gymu nebo jakýkoliv jiný, jiný, vlastně sport a vlastně ubližují si tím a oni se snaží jakoby kopírovat ty profíky, že, jo? že, takhle jezdí vlastně profík nebo takhle cvičí a teď jdou vlastně dělat to stejný. máš tam hodně těle těch, že, že jsi to vlastně zmínil hned na začátku, že se poměřují s těma nejlepšíma? Jsem si vzpomněl teď na jednu konkrétní klientku. Já bych ji pozdravil, a samozřejmě nechám to, nechám to v anonimitě. Pro hodně lidí je to ventil. Tady si myslím, že Kuba by k tomu měl možná říct ještě víc uh, říct než co já. Ale máme, obecně máme dva typy stresu. Jeden je metabolický, jeden je neurologický. Samozřejmě každý jiný typ tréninku má jiný vliv. Když jsme se bavili běhání, bude víc metabolický stres, silový trénink bude víc mm -hmm. neurologický stres. A, ale máme jedny hormony, které s tím pracují. Předpokládám, že máme jedny hormony. To znamená, pokud ten člověk bude dlouhodobě jako vystresovaný, tak. Uh, Protože trénink sám o sobě je taky stres. My narušujeme vlastně homeostázu, nějakou stálost prostředí a to tělo vystavujeme stresu. Skrze to doufáme v adaptaci, aby to tělo se zlepšovalo. Obecně, když se budeme bavit s lidmi, kteří mají jako velk, velký chronický stres, tak velmi intenzivní dlouhodobý trénink může být kontraproduktivní. O tom jsem přesvědčený. Na druhou stranu neznamená to, že mám prostě stresovou práci, nebudu se hejbat, ne, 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 jenom prostě začnu s nižší intenzitou, tak aby právě třeba ten stres neměl takový dopady, aby ten trénink byl jako lehčí a mohlo by to pak vést k tomu, že se začne snižovat ten stres toho okolního světa a potom budeme moct zase ten stres třeba přidat v rámci toho tréninkového cyklu. Jo? Ale druhá věc je samozřejmě jako lidská hlava, když je prostě někdo zabejčený, tak je zabejčený a prostě jsou lidi, kteří neumí, neumí, dělat věci na půl. Nic, hmm. ani v práci, a ani v tělocvičně, nikde. Tam Ale zajímavý... to je otázka a jejich rozhodnutí. Inspirači, že jo? tak oni jsou v té posilovně jako tři hodiny, dvě hodiny tam někde šmrdlají, já nevím, přitahují gumy a tak a pak teda vlastně spíraj A člověk ten vztah k tomu zranění nebo to riziko je tam daleko menší než právě ten amatér, který rychle přiběhne z práce a během hodiny to tam našoupe, že jo? A tak samozřejmě oni k tomu mají jako spírači, k tomu mají uspůsobený úplně všechno, jo. To tak je já... taky potřeba říct, jako i ten běžný člověk si myslím, že když se ho to, když se když se do toho zapálí, když o to bude bavit a uvidí ty výsledky, tak si myslím, že každý je schopný se v horizontu 3, 4, 5 let dostat na nějakou slušnou úroveň. Si myslím, že po těch 3, 4 letech cvičení už se můžeme bavit o tom, že člověk je jako relativně pokročilej. Jo, nejurčitě to není po půl roce, minimálně z hlediska jako adaptací toho těla. Tak potom ty lidi jsou schopní se dostat jako i na vyšší úroveň. Ale je to o tom, že třeba vzpěrač je, je vázaný na tu jednu věc a ta adaptace je dlouhodobá. To znamená, ten člověk dělá něco, na co se připravoval dekádu, 15 let, hmm. a prostě systematicky, většinou třeba od mládí. Jo? Takže to je, a vlastně i, i v rámci toho, co děláme, a to může souvit i s, i, s tím, i s tím stářím, vlastně ta adaptace trvá dlouhodobě a stejně tak pak trvá nějakou dobu, než my ji třeba ztrácíme. Takže výhoda toho je, když někdo bude cvičit jako dlouhodobě, tak většinou budeme mít vždycky, jako ono se tomu říká svalová paměť, ale ono je to no, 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 že, ta, že ta adaptace je vlastně tak strukturálně, tak anatomicky v nás hluboce zakořeněná, že prostě ta kapacita už tam jako jednou je, my jsme schopni se k ní vrátit. Samozřejmě, takže kdybychom třeba měli, že já budu cvičit rok, a ty budeš cvičit tři roky, ale skončíme ve stejném bodě. A i by třeba jsme mohli esteticky, výkonnostně vypadat v ten bod podobně, tak já, protože jsem cvičil kratší dobu než ty, tak o ty, o ty efekty toho tréninku přijdu rychleji než ty. Hmm. Ty si je udržíš delší dobu. Pak ještě samozřejmě tam bude asi hrát role genetika, je, ale ten, je, ten vlastně je, je. čas. Že dost často jsou takový ty trendy, ne? že za 20 minut jak nejefektivněji to jako vytěžit, ale ten čas vlastně nikdo nikdy, jak se řekne slušně, neobešel. Uh, souhlasí s tím nebo? Těch tréninkových přístupů je hodně, některý jsou třeba mladší a uh, můj kolega teď zkouší mikrodosing, to znamená vlastně, a což Jsouměla za mě svatý, za mě, mě svatý jako tréninku, jo? a to je právě to, že lidi, já nemám čas, OK, ale jako ono se dá, ten trénink může být 20 minut, když to dobře poskládáš. A samozřejmě, čím člověk v tom bude díl, tím třeba méně času bude potřebovat, aby se adaptoval, ale dá se to tam prostě vkládat úplně, on to, ten kolega to teď dělá vlastně jako ve velmi titelných složkách, to znamená třeba, jede každý den, má prostě jed, dvě top série, to znamená, že bychom se bavili o té síle, mm -hmm. to znamená, vím, že třeba dneska mám bench press nebo dřep, Rozcvičím se, udělám dvě těžké top série a bude mi to stačit na to, aby to tělo se adaptovalo. Ta intenzita tam musí být vysoká v jeho případě, ale dá se s tím pracovat, s tím mikrodosingem. Takže rozhodně třeba silovka a ani, jakoby, ani pokud vám půjde o estetiku, nějaká kulturistika nebo hypertrofie, a není nutný, aby ten člověk prostě chodil do posledné na dvě hodiny. Většina těch lidí to stejně nebude schopná ani uregenerovat, ne. pokud na to nejsou připravený. Těžší ne. tréninky uregenerují to až po další době. A je úplně jedno, jak tvrdě budete trénovat. A hlavně talent. Pozor na to, to je pořád ta genetika, že ty se nikdy, když nemáš ten talent. A to se týká drtivé většiny populace. Jenom pár vyvolených dokáže regenerovat dvou, tříhodinový tréninkový jednotky tak. pravidelně. Takže tohle je naopak. Zase apel na to, že když trénuješ chytře, tak uh, máš lepší výsledky a vlastně s menším objemem tréninkovým a tak dále. Tak... To je ideální scénář. Jo, jo, a to by jsme si všichni přáli, vlastně, být co nejvíce jako efektivní, no? mm. ale ty lidi pak musí, musí vědět, jak to postavit. No, no. Možná pojďme krátce jenom k typologii, protože to už jsou ty příběhy, kde se můžou uh, naši diváci uh, vlastně schlídnout v tom. Tak uh, zmínil si ty výkonnostní manažery, ty, který prostě jako víc znamená líp a větší bol znamená líp tak těm bys poradil to, co, <laughs> že by v podstatě to sami nezvládnou a měli být za tebou, aby jako se jim někdo podíval na strukturu tréninku a, a řekl jim, že tohle už je škála 10 z 10 a že nic už dalšího pěkného už se nestane a že naopak by se jako měli vrátit zpátky a budou mít lepší výsledky a lepší budoucnost? Tak vlastně to budou lidi, teď je samozřejmě otázka, jo. Jak moc ten stres třeba u těchto manažuje reálnej, protože jsou lidi, kteří při stejné při zátěži, při stejném nátlaku jsou schopní pracovat jinak. Takže tam by se to dalo udělat třeba testovacíma metodama, nějakým hmm. HRVčkem, aby jsme viděli, jaká je prostě klidová, tepová frekvence a tyhle věci. protože lidi vám můžou říct subjektivně, jaký ten no stres je. Druhá věc je, jako, jaký je objektivní měření. A když bychom se bavili o tom, že třeba ty subjektivní data nebo to, co vám ten člověk řekne, i to, co vidíte, jak funguje, jsou jako reální. Tak pokud by někdo lítal opravdu jako v pekle, že je to člověk, který jako vstane a nedokáže třeba v hlediska práce od té doby, kdy vstane do té doby, že spá, tak neuběhne 10 minut, aby mu neprojel hlava myšlenkou na to, mm -hmm. co mám udělat, kde mám být. Prostě člověk, to jsou lidi, kteří jsou furve ve střehu. Fur A teď kontroluju prostě telefon, jestli mi nepíše někdo z práce, jestli mi někdo nevolá. Já vím třeba, o čem mluvím, že tohle jsem zažil. Ten moment, kdy máte prostě pocit, že abyste udržel biznis v chodu, tak prostě non-stop koukáte na telefon. A když vám bude píše klient, tak je úplně jedno, že se na večeři ze svojí přítelkyně, ale prostě potřebujete to okamžitě vyřešit. Uh -huh. Tak to je člověk, který je v chronickém uh -huh. stresu, protože je prostě pořád, pořád, v nějakých povinnostech. A tady do toho vletět, jako prostě stylem, že tam pošleme jako intenzivní trénink. No, tak... to může mít i. víš, jako narážel jsem na to, že ty vlastně pomůžeš ten problém diagnostikovat. Jo, jak, jako, ale v rámci, když se budeme v rámci v rámci toho tréninku, tak zase, on bude většinu dne bude v sympatiku, to znamená mm. bude v nějakým bude v nějakém modu, kdy ten centrální systém je pořád prostě jedem, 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 bomby, bomby. Takže tohle je možná člověk, kterého byste potřebovali na začátku trošku jako sklidnit. Což neznamená, že tu intenzitu tam i nebude, ale bude na začátku nižší a vlastně mm. pozoruješ jenom ty chceš jenom, aby se vyplavily ty hormony, ty pozitivní hormony, které po tom tréninku přicházejí, mm -hmm. vlastně ten pocit toho jako zadosti učinění a potom možná přidávat jako na intenzitě, až potom postupně, jestli ten, ale stejně, je teď otázka, jestli ty adaptace i v rámci toho tréninku třeba budou optimální, pokud ten člověk nebude schopný změnit jako svoje myšlení a svoje fungování v práci. Jasný. Je otázka, jak moc velký jak moc velký vliv, a teď nechci podceňovat svoji práci, ale jak moc velký vliv v takovémhle kolotočí bude mít správný trénink, pokud jako ten člověk bude sedm dní v týdnu hmm. jako stažený, jak králík. Jako Jasně, tady každá vždycky... rada drahá, protože to je většinou ta skupina, ta, ten profil toho klienta, který si stejně nenechá často poradit, takže to jsme jen tak prolítli. A teď, <laughs> takže, Michal, takže možná napadá tě o ten protipol, jako lidi, kteří by neměli cvičit, nebo dokáží si představit, že by z toho nebenefitovali. Protože to je ta představa, o kterou jsme se, co jsme se bavili s Michalem, že typicky teda ženy, ale já nevím, senior, napadne tě někdo, víš, takový ty pověr, takový ty typický mýty, ale teď já přece, a teď si tam dosaď, chodím, co já vím, kuželky hrát, chápeš, já nevím. Rozumím, tak samozřejmě k tomu, aby to tělo bylo nucený se adaptovat, nebo aby, aby vůbec nějakým způsobem se rozjeli procesy v těle, ke kterým se právě třeba hraní bowlingu nedostaneme, tak člověk musí být ochotný občas toho jako diskomfortu vystoupit a dostat se jako na hranu toho, co tomu tělu dělá a nedělá dobře. A pak z toho může benefitovat právě skrze to, že tam ten stres jako proběhne. Takže samozřejmě můžeme se o tom, že někteří lidi, lidi, chodí rádi venku, super, hmm, te frekvenci to zvedne. Jsou relativně fit, rozhodně nejsou, přesně? nemají nadváhu, nic jim objektivně není přesto nás to třeba mrzí, protože to vidíme vlastně u nás práci, v našem týmu a tak dále. A říkáme si, že třeba je to něco, a co by bylo fajn, aby si ty lidi zažili a pak si na to mohli udělat názor. Protože oni ho mají dopředu hotový Právě třeba na základě nějaký historie, že špatnou zkušenost. Teďka bavil s někým ohledně těch modrých zón, kdy vlastně no jo, ale v modrých zónách si dává tady večer jo, víno. Jo, jo, a tohle <těk> a já říkám, no jo, ale on je celý den venku a na slunci a někde pracuje na zahradě. A ty místo toho sedíš v kanclu a tady si od něj vemeš tu jednu jako hmm. radu a myslíš si, že se stejný no, jako výsledku, že vlastně jako jednoznačně víc než hrotit jako hmm. výživu, sílu a všechno, tak jak žiju v modrých zónách, bude asi lepší. Ale když 8 hodin dne sedím v kanclu, tak pak vlastně to, že si dám to víno, tak si vlastně jako nepomůžu. Já nevím, z toho je jako pochopitelný, že vyskou je, ten celý je. kontext. A to mi přijde, že vždycky, když se takhle vemu ten v obrázek a on dělá tohle. Hmm. A zapomenu na těch 90% ostatních. Ale tak ono jako ve své podstatě, a já jsem byl vždycky takový, že jsem jako lidi nesoudil, co je jediná věc, ze kterou já mám jako problém, je, že lidi dělají věci, které mají nějaké konsekvence, mají nějaké dopady, což všechno, co děláme, má. Něco má větší, něco menší. Jo, jestli nebudu si lámat hlavu s tím, jako, jaký si koupím domů kapesníky, to, co si dám k jídlu, už je trošku větší rozhodnutí, to, s kým budu žít, je zatraceně velké rozhodnutí, a to, kde budu pracovat, je taky velké rozhodnutí, mm -hmm. takže to má to nějakou jako škálu. A když bychom se úplně vrátili k tomu, proč tady jsme, tak optimální pro každého člověka bude to, aby mohl dvakrát týdně, dvakrát týdně aby svoje srdce vypumpoval trošičku vejš, chůze stačit nebude, když mm -hmm. už si to chůze stačit nebude. Aha. Je to fajn, je to dobrý začátek, ale Nebude Dobrý. to stačit. Tak ještě možná teď, jsme, teď jste otevřeli téma, to znamená, pokud jsem automechanik, zadník a tak dále, určitě taky budu benefitovat i z toho, že jsem unavený po 8-10 hodinách fyzicky těžké práce, přesto ty říkáš, i tak jsem schopný, když přijdete ke mně na trénink, tak vám zabezpečím, aby vaše ramena byly 50 let zdraví. To je jako jedna věc. Druhá věc je, že současně říkáš, že jasně tenhle člověk prostě přesně metabolicky to bude fungovat trošku líp, pořád to tělo používá, sice třeba jako někde ho přemáhá, ale dobrý, není to pro ně tak kritický, uh, jako ten člověk, který teda má sedavý zaměstnání a nemá žádnou sílu, to znamená na dynamometru, na, na uh, měření tisku tak má 20-25 kg a je na úrovni seniora, 60 letý, jako mladý člověk v věku. Tak tohle je problém a v podstatě pro ně je to extrémně důležitý na úrovni výběry, výběru partnera. Dálo by se to tak říct? <laughs> jako ve podstatě jo, přesně. Jo, ty bys dobrý. měl pracovat na tom, kdy tě tlačí bota jako jo, fajn. nejvíc. Takže v podstatě zpráva pro zdraví. ty mladé holky je, že pokud nezmáčknu 30 kg a není mi 60, tak je docela fajn se na to podívat. Souhlasím. Dobrý. A pokud, pokud neoběhnu tři kolečka okolo stadionu, tak. aniž by se mi nechtělo zvracet, tak, tak. máme taky problém. Fajn, a tohle je samozřejmě fajn. tohle by mohl být nějaký baseline, jo, jo. kde si lidi řeknou OK. Aby to zaznělo. Tak na Václavák Lavák, nějakou akci? Akci budeme testovat lidi, a budeme testovat lidi a lidi. motivovat. Ještě do jsme se bavili o síle, možná na závěr, uh, vlastně, že síla si lidi představuje svaly. Každý to bude mít trošku jiný. Zdravíme asi Vojtu Nezdaru, ten se projde kolem posilovny a vypadá, jak jak ty to říkáš? Halk <laughs> <jak Hulk, laughs> nebo něco takového, a pak jsem ten opačný, což jsem třeba jako já. A i když splním ty tvoje parametry, tak nikdy je nebudu mít jako hmm. svaly do objemu. Jak moc to je proto zdraví? a tu dlouhověkost důležitý mít ty svaly versus jakoby mít tu svaly. Vojta může v nemocnici ležet 14 dní, ty tak dva dny. <laughs> máš <laughs> problém. ty musíš si rychlejš. Rychle, rychle, Musíš rychle, rychle Proto mám vedle sebe tebe. <laughs> v rámci, v rámci jako toho tréninku je, není potřeba, aby ta síla, ty nepotřebuješ nikdy pro své fungování, aby ta síla byla absolutní. Pak je další věc, když jsme se tam bavili, síla je relativní. Jo? to znamená, v rámci všech sportů jsou kategorie. To znamená, to když bychom, když uvedu příklad, když bychom v obadla dřepli stejnou váhu, tak ve relativní síly jsi mnohem silnější, protože jsi schopný překonat mnohem větší odpor na kilogram jako mm -hmm. své váhy. Jo? Ale co se, týče, co se týče, toho, toho obecního zdraví pro ty lidi, tak jako není potřeba to do extrému. My tady řešíme to, že problém, že jako to není ani na žádný jako úrovni. A když se vrátím k tomu problému, že většina lidí si pak stěžuje na kvalitu a úroveň života, kterou mají, přestože to, co proto dělají, jako tomu absolutně neodpovídá. Takže pro mě je mnohem snažší pochopit nikoho, kdo OK, tak eh, kašlu na to prostě. Hol ten život jako tady proválím, budu dělat nějakou práci, nějak to tady přežiju, ale je s tím srovnaný. Je s tím srovnaný ale my největší škálu lidí máme ty, kteří vlastně nejsou spokojení s tím, jaký jsou kondici, jak vypadají, se svojí životní úrovní. A to se bavíme, že nežijeme jako ve třetí země světa, žijeme prostě mm -hmm. ve středu Evropy v Praze. Jako ja. tady my se nemáme za co schovat. My mm -hmm. se moc, nebo minimálně v téhle době, nevím, nemám věštickou kvůli, co bude za 10-15 let, ale v tuhle chvíli se nemáme jako za co schovat. Tady my si můžeme jako dělat, co mm -hmm. chceme. My nemáme žádný limit. Takže pořád vidíš ten největší problém, že obrovská skupina lidí bude úplně jako zapět vlastně, než to, že tam někdo to má jako o trošku hůř a, a líp. Protože pořád vlastně ty lidi, co něco dělají, tak vlastně asi, kdyby se na to jste se podíval jako kriticky, takový ten vzor, tak, tak moc jich vlastně nenajdete, který těch jako nesportujících budou na té vaší úrovni, která, která, se vám líbí, ať už z toho zdraví, dlouhověkosti a tak dále. Mě by bohatě stačilo, kdyby proto začal každý trošku něco dělat. Mm -hmm. Úplně bohatě. Jako rozhodně, a to je právě to, o čem jsme se předtím. jako předtím, ty cíle nesmí být velký. Jenom lidi si musí vědomit, že to pro ně mě jako měli by vědět, proč je to pro ně důležitý. A hlavně za mě nejlepší pak ta zkušenost, když ten člověk si prožije to, 100%. jaký to je být v těle, jo. Jo. kterýmu můžeš věřit, mm -hmm. ve kterým se dobře cítíš, na který se můžeš spolehnout. Jo? A zase v tom cyklu ty psychické důsledky jsou taky veliký, jo, ale my se bavíme třeba o nějaký naší sociální bublině, jak Kuba prostě hmm. mluvil o tom, když je pak někdo zedník a, a že je prostě někde na vesnici a, a živí se velmi, velmi poctivou prací pro to, aby užil svoji rodinu, hmm. tak prostě tam je ta situace samozřejmě jiná. Je ta hmm. situace jiná, přesto by mu to extrémně pomohlo, protože ti řekne, verte pro obtíže, jo, dva měsíce nemocenská jako podnikat a tak dále. A je to zase o tom, aby se na to někdo včas podíval a řekl, jo, to je v pohodě, to stačí tady 10 minut ráno, 10 minut před oběma. Hmm. Tohle, by tohle, by tohle, tohle by bylo fakt krásný scénář. To by bylo fakt krásné. Bylo krásný, nějakom... ale je to samozřejmě náročný, no. no, Honzo, kdyby tě chtěl někdo dohledat, najít, skontaktovat, jak je to možné? Tak určitě podle mého jména, pak. Mm -hmm. <laughs> uh... Mám, mám s dvěma kolegama tělocvičnu v pražské Libni vedle Bulovky. Jmenuje se to příhodně Jim, ale psáno po česky Džim, <tějí> měkký, takže to je krásný. A pak ještě s, s jiným kamarádem vedeme projekt Training Hub, kde přednášíme vlastně pro Cvikne. trenéry, terapeuty s Viktorem Cvikne. Konečným, který zdravím do Třebíče. Taky zdravíme. A ten Viktorem máme tenhle projekt, kde vzděláváme další trenéry. A teď akorát v vlastně v, v červnu sem přitáhneme amerického trenéra z Bosnu s jeho manželkou bude to vlastně seminář jednodenní o psychologii sportu mm -hmm. bude být celý v, v, v angličtině ale vlastně Tony Gentilcore a dr Luisa Luis jako manželka, takže to si myslím, že je fajn, že se nám podařilo dotáhnout mm -hmm. někoho, kdo třeba u mě byl jako uzrodu vůbec jako silového tréninku, ta mladší generace už ho možná znát nebude, ale to byl člověk, to byl jedný z prvních informací z blogů, co vůbec k nám jako chodili no, a ten no. krásný od něj jako úplně všichni, takže mm -hmm. tohle je takový asi náš největší jako projekt letoška. No tak jo Honzo, my všechny odkazy na tebe, mou kontakty na Jim a tak dále dáme určitě pod video nebo pod epizodu a moc ti děkujeme a doufáme, že někdy se ještě bude moc zase pobavit třeba o něčem specializovanějším a doufám, že to jako inspirace pomohlo. Super chlapi, já moc ještě jednou děkuji za pozvání, hezký den. Díky. Díky, Díky se. moc, mějte se, naschanou. Tento podcast slouží pouze k zábavním účelům. Žádné informace, které zde zazněly, nepředstavují radu. Jedná se pouze o osobní názory učinkujících a nemohou sloužit k diagnostickým, preventivním, léčebným, zdravotním nebo lékařským účelům. Pokud máte zdravotní obtíže nebo otázky týkající se zdravotního stavu, obraťte se na odbornou pomoc. Neneseme odpovědnost za případnou újmu, která vám vznikne v důsledku nesprávného naložení se sdělenými informacemi. Podrobnosti se dozvíte v informacích o podcastu.